Ahoj děti, podíváme se na opakování učiva, číselný obor 0 až 20, počítání bez přechodu desítky rozkladem, strana 3, cvičení 1. Přečteme si zadání. Prohlédněte si řešení a napište odpověď. Sledujte, jak spolu výpočty souvisejí. Hmm, tak co jsme ještě nedělali? Matýsku, poraď. No poraď, nekejvej tady nohama. Jedem. Rozsvít tabuli. Radim měl čtyři koruny. Čtyři koruny. Znázorníš, zapíšeš. A utratil dvě koruny. Utratit znamená pryč s nimi. Škrtnul čtyři minus dvě. Mhm. Radimovi zůstaly dvě koruny. Aneška měla 14 korun. 14, 11, 2, 13, 14. Zapíšeš. Aha, 14 to je 10 a 4 a utratila 12 korun. Desítku si zrovna škrtnul a ještě dvě, protože 12 to je 10 a 2. Čili když utratila odečíst, 14 minus 12 rovná se 2, tak a ještě si zapsal odpověď a to bylo na otázku, komu zůstalo více korun? Dvě, radím, dvě Aneška, oba mají stejně korun. Fajn, tak teď už vím, co se po mně chce. Děkuju, Matýsku. Tak, úloha radím měl čtyři koruny a utratil dvě koruny, Aneška měla 14 korun a utratila 12 korun. Komu zůstalo více korun? Tak radím 4 minus 2 rovná se 2. A nežka 14 minus 12 rovná se 2. A ještě jednou zapíšeme odpověď, protože nikomu nezůstalo více. Oba mají stejně korun. Takže pomocné linky v řádku píšeme k druhé pomocné lince. Oba, na začátku velké písmeno o ba, jedno slovo, mezera, mají, m, a, j, něké i, nesmím zapomenout čárku, stejně, s, t, e, j, stejně, korun, zase mezera, k, o, R, u, n, na konci věty, tečka. Já jsem vám to předepsal, paní učitelka vám to určitě na tabuli předepíše také, ale sledujte, jak spolu výpočty souvisejí. 4 minus 2 rovná se 2, 14 minus 12 rovná se 2. On tady ten příklad 4 minus 2 také je. Obě dvě čísla měly při očítání desítku. Takže ten výsledek potom je úplně stejný. Na co nám to bude dobré? Koukejte. 19 minus 18. Těžký příklad. Ale vy tam vidíte 9 minus 8. To víte, že je 1, a protože tady jsou desítky bez desítek, takže i 19 minus 18 rovná se 1. K tomu to bude dobré.